Bohužel je pořád ještě ve startovní většina, tentokrát tam maďarská dvojice, Mikloš Čomoš a Tylanač. Poslední číslo pro ty přihlášené do mistrovství Evropy, ale nakonec se tam dohlásili ještě další dva vozy, takže my tady přivítáme ještě dvě české posádky a s každou Thank you.
Yeah.
per qui no sortirà pas, sí? Skočit do přelí.